Takže, ale lidi, asi tam u prostě mého dalšího videa, s youtuberem, s mým stejně s kamarádem youtuberem do Albu. Tak. Stejně jako tobě. Ano, jo, takže předtím začneme, dejte like, odběr a zvoneček, ať vám žádné neunikne. Ale asi vidíte, že to je to stejné místo, kde bylo to Ferrari. Já to pro vás střihnu a když něco uvidíme, tak se vám ozvu. Ale lidi, už to často se začínají. A to každý zná. Hej, ten pan nás prostě čumí. Nic. Ty vole lidi. Kaj. No, to je kamarád. Hej lidi, jdeme udělat pranku 2011. Jo lidi. Takže dívejte se na zvuk. Jo. Kamaráda. Co? Dobré. Tam. Teď zazvoníme. Lidi, schválně napište do komentářů, na koho bych měl zvuk. Třeba na... Nezvoň. Že... Pojď. Dělej. Tak třeba na... Lenku. Bracho. Bracho. Pičo. Pojď, ty vogo. Strchy ocák boty. Já to pro vás střihnu a se bude zase něco dít, tak vám to... Já taky to střihnu a co bude dít, tak ho sozvem. A lidi, to je zase nějaké Kámo, ta lampa. scary uličky. Jdeme do scary uličky. Lidi, vidíte tu lampu? Píči, kámo, bracho. Čum. Neobejdeme. Všimli si tu lampu. Kámo, tam někdo jde z křoví, vole, zdrhej. Tam někdo jde z toho křoví. Bracho, taxík. Bracho, taxík. Bracho, taxík. Ne, počkej. Obejdem to tady hoši. Širek je zvoní, nebudeme přebouchat problém. Co jdeme? Já se byli na hokej. Na Valmezu. Hej, ale neříkej zprostě slovo, nebo dostaneš žlutý zpeněžení. Tam může tam hlavně lísty zprostě. Teďka nemluvím moc. Je tam ještě zaplach. Hej, ve videích už nehraju jako někdy si řekl zprostě slovo, ale už moc ne. Třeba v mojich posledních 2 videích se nepadlo ani slovo. Takže lidi. Můj poslední video je o osvětlování, že jsem natáčel, ať se tam lidi přijdou podívat. Takže lidi, je tohle nástěnka. Vidíte to. Selek. Bracho. Hej, jakože ty... Hej, challenge. Kdo mi napíše komentáře o XO, tak vyhrává můj merch z Bruslový, který se vyrábí zadarmo, zase triko, náramek a mikinu. Hej, hoši, dáme challenge, že vy dáte 2000, to by mohli dát, ne? Nebo lidi, víte co? Dejte mi 100 lajků, ne 100 odběratelů, 100 odběrů a já vám dám free merče všem, kdo mu dá odběr. Dejte mi 2 A ten, kdo dá více než, jako ten, když budete více než 100, tak jste někoho z vás prostě někde dáme sraz a prostě to. I může to být kdokoliv. Dejte si papír a podepisuju autogramy. Klidně se podívejte i na můj kanál do Albu, ale můžete se podívat i na Petrixův kanál. Počkej, když se na to vlastně teď díváte, že? No to mi nedošlo. No tak jako nedívají, když prostě když to teď jako to ale řešíme. Takže lidi, to se sem houpe, ty houpačky. Kam to se houpe?
Co to je? No nic lidi, dejte like pro part 2 a to zatím čau!